zdar, takže já vás vítám u Minecraftu. Tohleto video bude takový jakoby kratší, protože v něm nebude moc velký obsah prostě. Takže se vydáme na zajímavou akci podpalování zombíků a pak je budu dorážet mečem. No tady si můžete všimnout naší nové informační tabulky, teda tabule, prostě nová z lapis lazuli bloku. Tady je vylepčená moverová fontánka, tamhle si mover udělal takový sad na stromečky, kde prostě pěstuje stromy, můžete si tam ten strom pokácat, ale musíte vysadit novej. Tady jsou památníčky, ty už se určitě viděli, možná i co není napsáno, to nevím jistě. Takže zombíků je tu celá škála, takže jako se to zasek, sakra. Ten dementní creeper vybouch, jakoby vybouch. Tady je další. Ano, akce a reakce. Toto je teda obrovská reakce a ignorace. No, ty hajzle, on přestal hořet? Jo. Tak tady je teda plno creeperů. Mademan. Mademan je to můj nejoblíbenější admin. Ty jak tam byl skovaný. Fail. Ne, on ho zabil. Ten skeleton mi zabil mýho creepera. Ještě, že ho zabil. Ty jsi mě teda nasral, hochu. Tak to tě teda jdu podpálit, hochu. Tak si pojď, ty taky. Tak pojď, ty. Bouchni, ty. Babilče. No, už ho zase zabil. Tak tato taktika je taková trošku hustá. A už dnes za to máme 6. level, takže pak bych vám ukázal, jak si třeba něco vyenchantnout. Teda kamenem tyhle do něj mlátit, to je fakt dobrý nápad. Ne, my u sebe nemáme žádný žrádlo. Musíme je podpálit a čekat na zázrak. Ne, pavouk. Pomoc, pavouk. On se tam bugnul. Haha. Jo. Pavouka jsme měli z krku. Myslím toho jednoho. A tady se vám přišel ukázat další zombík, ano. Budeme do něj trochu flákat, ale nebudeme riskovat, ať nám ubere. Ježiš, Enderman. Ne, Enderman ne. To nesnáším. Jestli ho vidíte takhle koutkem oka. Je tam u toho creepera. Bych se pornul domů. A šel bych ještě... Ach jo. Šel bych ještě si uložit teda ty moje věcičky a nažrat se pořádně. Pořádně se nažrat, ano, nažrat, 19 milionů si bereme, mám. A můžeme jít i na endermaníka. Než tam dojdem, tak se nám doufám všechny životy dobydou. No, to asi těžko, ale tak aspoň polovina životů, ano. Počkáme si chvilku. Tohle. A tamhle je. Tak to teda nevím, jestli přežiju Endermana. Vidíte ho tamhle bliká těma očima. Se mi dobudou všechny životy. Voda! Tak to jo, voda je tady. To si chlapík vybral špatné místo na svoje útočení. Oho, tě podpálím, hošane. Voda!
A jsme ve vodě. Toto je Endermanova slabina. Ano, můžete si všimnout, voda. Kde pak je? On prchá do toho svýho Endworld. Tady! Tady je, dáme mu kritický zásah. Jejda. Ovšem úplně na nic, jeho podpa... A! Sakra, do vody, voda. Co se dá žrat? Tak dobejvejte životy honem. On tenhle ten debil hrozně ubírá životů. Ta slepice. Dělaj, proč nedobírají ty životy? To je na nic. Jo už. Tak jo, Endermane, jdeme na to. Ha! Nenápadnej! Úplně jak moje babička. Ne, pomoc, babička! Běží, za mnou určitě. Jo. To je šílený zvíře tady z té vylepčené verze 1.0.0 je fakt úplně potrhlej. V té 1.8 se šel úplně v pohodě zabít. Tamhle je. Teď před váma bude takovejme 20 metrovými skokama, před váma bude teda utíkat. Yeah! I kill Enderman. Tak to je ojedinělý případ, dámy a pánové. A to mě zachránila pouze voda. Eat the creepers. Ne, on zmizel. Teď se tam podpálil ještě ten druhej. Ne, dobrý. Pojď taky na Jezus. Ne, nebouchej, nebouchej. Ne, on přestal. Musíme ho podpalit znovu. Zombík. Ne, on se tam zabil. Aspoň máme z ní ten rotten flash. Takže to by bylo z dnešního lovu asi tak všechno. Doufám, že ten Fraps to pitomně nedostříhal zase na 3 na 4 díly to video. Nebo spíš části. Doufám, že se toto video líbilo. Můžete komentovat, lajkovat, dislajkovat, to mě je úplně jedno. Ale budu moc rád, když se vám to bude líbit a můžete dát i odběr, jestli budete chtít. To bych byl úplně nejvíc poctěnej. Takže se to s váma loučím a u příštího videa. Takže čus.